jsme mohli dělat dneska, tyhle, že bychom šli, nevím, nikam třeba jezdit? No. A kde vezmeme skatey? Ale tak jdeme na skateboardy k němu a vezmeme si skatey a ukážeme vám, jak se správně jezdí. Takže už máme skateboardy a jsou tady, máme je tu a jdeme jezdit. Nastříkanej. Já mám svůj takovej nastříkanej, no to snad stačí, dá prkno. Tak co třeba, když jsme šli jezdit? Tak jdeme. Tyhle, to jsou první počátky do prdele. To je jízda, hoši. A jedeme dál, protože tamhle ten debílek nám tam zapomněl vak doma. A co třeba, kdyby jsme tyko natáčeli tamhle z toho buzíčka, který na tom neumí. Počkejte, já ho dojedu. Stoj, buzerante! Stoj! Aha! Daša na radě je pana mačeta, za 15 kilová variace bruneta tě sněhou jebe puberta a nemá vlastně hudby. Vystupuješ v leginách, co ti jebe, umři. Co je? Vypadáš jak buznatý čuráku. Ty seš dobo, vole. Skateboardičů, kde jsou ty pičama. Ty vole, ten tvůj plný board. Do prdele. Nejdem si dát jabka. Jabka? Nechceš? Oh. Hej. Co třeba bychom šli na stráň? Na vlčí stráň, že bychom šli. Hele, Dírko, co třeba bychom si řekli, jakou holku chceme, bude prdel, pojď. Cože? Já, ty čuráku. Tak dobře, ty smrde skurvený, ale potom dostáváš, bereš? Takže Jirko, já bych možná, že bych chtěl holku, která by měla blond z vlasy, vole, aby trošku vypadal, když nikam s ní půjdu. A potom bych chtěl... Hej, čuj, už je tady ten restart. Potom bych chtěl, aby měla... aby měla nějaký ty náramky, no, aby trošku ušla, aby byla trošku macatá, všude, úplně všude. A teď jdeš na řadu ty buzerante. Ne, ty do piči neumím. Ej, tak počkej, já vám ukážu, jak na tom umí tady mají ta štorka, no. Na tom umí štorky, vole. Tak si rozseká za 5 minut. Je tu na to. Já... Ale to je divný, že se nevyjebal. My jsme mu našli ze včerejška ponožku. Dáš prdel. Normálně vypadá, že kudlanka kuřecí a do toho kuřecí chleba a opočí z gumy. Je tohle normální? Abych viděl kuřecí chleba s nudlema? Ty vole, mě ujíždí nugeta. A ty žereš co, lepidlo, kores?